Slávisté už jsou v Prištině a chystají se na čtvrteční veledůležitý zápas Evropské konferenční ligy. Pokud chtějí pomýšlet na postup ze skupiny, potřebují dovést zápas proti Balkany do vítězného konce. Je to fakt, prostě který my prostě budeme v potaz, tak stejně každý zápas, i když je ta situace jiná, tak ten zápas chcete vyhrát, vždycky do toho zápasu jdete, že ho chcete vyhrát. A tady samozřejmě je to nutnost, my jsme se do té situace prostě dostali, bereme to jako fakt a myslím si, že i kdyby ta situace v té skupině byla jakákoliv, tak stejně sem pojedeme vyhrát a navázat na ten první zápas doma, kdy jsme ten zápas zvládli vyhrát, takže v podstatě nic se nemění, ale samozřejmě víme to, že musíme v těch dvou zápasů udělat 6 bodů. It's a tough position, of course, and you don't have to miss the game tomorrow. And it's really important for us for the next part of the season, also for the club, for the fans. The Europe League is important, so we have to win tomorrow. První vzájemný duel nabídl v Edenu atraktivní podívanou. Za poločas padlo 5 branek, Sešívaní zvítězili 3-2, přestože v zápase dvakrát dotahovali vedení kosovského mistra. Já si spíš myslím, že v tom zápase nám se podařilo proměnit ty šance, to byl ten zásadní rozdíl, když se statisticky, když se člověk podívá na ty utkání, které jsme odehráli, tak my jsme doma z Balkany, vyhráli jsme 3-2, dali jsme 3 góly, ale neměli jsme víc šancí nebo víc střel nebo víc centrů v jiných těch zápasech, kde je to prostě o té produktivitě jenom a v těch ostatních utkáních bohužel v té skupině jsme nedávali ty nejvýloženější šance, penalty jsme neproměňovali a naopak tady v tom zápase se nám v podstatě povedlo dát za poločas 3 góly a otočit ten stav to utkání, ale navážu i na to, já jsem to říkal vlastně před tím prvním zápasem, že ta, prostě Balkany nemá žádný jméno fotbalový, ale ta výkonnost je velice dobrá, což ukázali nejenom v tom zápase s námi, ale v těch ostatních utkáních bodově tak výkonnostně a je to prostě tým, který miluje míč, který je to v úzovkách, to mi přidal trošku k futsalovému týmu, který je prostě strašně silný v té kombinaci, možná nejsilnější z těch 4 týmů v té skupině ohledně práce s míčem, mají zase jiný nedostatky, na který třeba dojíždějí tím, že dostávají hodně gólů, ale každopádně to tým s velkou kvalitou a jak jsem říkal na tom začátku, že se slyšeli názory, že je to jako vlastně outsider a že neudělají žádný body a oni dokázali udělat i body venku a dávat spoustu gólů, což ukazuje, že ta ofenzivní síla toho týmu je velká. First leg, Balkany, they show the quality like they like play football, they like play tiki-taka, they like build up from the goalkeeper. They don't play too much long ball, and I think against a team like this, we can use this situation when they lose the ball. So we will see how we will going against them. But it's the good team, and but I think we come here for do some results. So we will see. Rekordní nedělní výhra v derby vylila do žil slávistů zdravé sebevědomí. A Chris Tiehy, který derby zažil poprvé v kariéře, doufá, že se propíše i do duelu z Balkany. When we played against Boleslav, we was 10 against 11 and we won the game. So also this for the confidence and for the cohesion for the team, it was important. After we won the derby, the atmosphere was amazing with the fans and also the adrenaline, everything. So for the confidence, it's really good. So we come here with confidence. Slávisté se budou ve čtvrtek moci spolehnout na podporu věrných fanoušků, kteří do Kosova dorazí leteckým speciálem. Jsme nadšení, že za náma vlastně dorazí v takovémhle počtu a dokázali zorganizovat takovou akci, takže my pevně věříme, že hlavně uděláme radost na hřišti nejenom výsledkem, ale hlavně i výkonem, že navážeme na ty poslední duely a doufám, že to i pro ten tým bude další taková věc, proto aby na tom hřiště odevzdali prostě maximum, tak jako jsme to udělali teďka v tom posledním duelu. Yeah, that's incredible. I think we need them. We need them also to feel like we play at home and we can see the result this season when we play at home is totally different. So we need them tomorrow for the result and I think together we will do it. Do Prištiny odcestoval tým bez Václava Jurečky s Jakubem Hromadou, kteří nefigurují na evropské soupisce i dalších marodů. Kádr tradičně doplnilo několik mladíků. Všichni ty hráči, kteří odletěli, tak teď aktuálně samozřejmě všichni byli včera v tréninku, dneska půjdu do tréninku, takže muselo by se stát něco nepředvídatelného, jako se stalo v Sivasporu nebo v Kluži. Myslím, že tam to byl Juras v Sivasporu, Doudis v Kluži, že nejenom vlastně odpadne pro nějakou vlastně buď to
střevní nebo žaludeční problémy anebo pro nějakou virózu, tak doufáme, že jsme si to vybrali v těch dvou zápasech, protože samozřejmě těma zraněníma a tou soupiskou ten kádr je tady prostě užší. A, takže nás doplněné nás mladí kluci, mladí hráči a doufáme, že se nás nepotká nic z toho, co nás potkalo v těch dvou předcházejících zápasech. Zápas proti Balkany začíná ve čtvrtek ve 21 hodin. Přímým přenosem ho vysílá Sport 1. Další informace nejen pro fanoušky cestující do Prištiny naleznete na našich klubových kanálech. Slávisti, držte nám palce.